říkej hop. Už jsi říkal, viď? To chceš doplnit? Jasně. Výborně. Je to tam, je to tam. Tak dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer tady v Ledenicích v příležitosti rozsvěcení stromečku. Máme první adventní neděli a kromě toho, že budeme rozsvěcovat náš vánoční stromek, tak samozřejmě bude s tím spojený ještě nějaký program. Uslyšíte tady žáky základní umělecké školy v Ledenicích. Postupně si budeme říkat, co všechno od nich uslyšíte. No ale určitě, protože je to akce Městyse, tak je na místě, aby promluvil starosta Městyse, pan Jiří Venera. Děkuji. Vážení a milí, dovolte mi, abych vás i já přivítal na dnešním už tradičním rozsvícení ledenického vánočního stromu. Já jsem moc rád, že se vás tady tolik sešlo. Ani nevidím nakonec, kde ten dav končí. Začíná adventní doba, je to období, kde bychom si měli trošku zamyslet nad tím, co jsme za celý rok stihli nebo nestihli, co jsme chtěli udělat, udělali nebo neudělali. A trochu zvolnit, trošku se připravit na ty přicházející Vánoce a trošičku, jak říkám, zvolnit, povolit v tom celodenním nebo celoročním spěchu. Je to až k neuvěření, jak celý rok rychle utek. Já nevím, jestli je to tím, jak stárnu, že mi to všechno už nějak rychleji utíká, ale připadá mi to jako nedávno, že jsme tady všichni se sešli loni, tak prostě to je strašně rychle za náma a jsme tady znovu. Je pro vás připraveno občerstvení, je pro vás připravený program pro děti, je tady toho spoustu k vidění. Já si myslím, že se nám u stromečku není prý ani slyšet, ani rozumět, ani vidět, ale to nevadí. My, co jsme tady blíž, tak se vidíme a slyšíme. Takže ještě jednou vám přeju krásný, pohodový a klidný advent a doufám, že se nám podaří náš krásný stromeček rozsvítit na první pokus. A předám slovo Jardovi, aby se to ujal. Děkuju. Tak rozsvěcení vánočního stromečku. Ještě než začneme rozsvěcovat, já bych tady na popud základní umělecké školy, lépe řečeno učitelů a učitelek, tak já bych požádal všechny děcka, kteří budou vystupovat, aby už nám přišli sem tady do prostoru za stánek, kde se bude vystupovat, aby vás potom nemuseli vaši vyučující někde tady v davu schánět. No a jak říkal Jirka, začneme rozsvěcet. Já vás všechny poprosím, abyste se otočili. Vy, kteří tady koukáte na mě není nic k vidění. Tam to tmavý, co je, tak to je náš vánoční strom. Takže my si tady spolu odpočítáme jeho rozsvícení. Já poprosím sochaře malou chviličku, aby nám začal hrát. Za malou chviličku nám začne taková kratoulinká písnička a já pak budu počítat a vy budete počítat se mnou a rozsvítíme stromek. Takže, pane zvukaři, jak jsme na tom? Ano, tak ještě malinkou chviličku, protože samozřejmě naproti tomu, když nám tady míra zvučí pouk, tak dneska tady máme daleko větší tmu, takže on víceméně pohmatu a to se zvukařů moc dobře nepracuje. Nicméně za malou chvíli si myslím, že už se nám ta melodie ozve. Jinak, jak už říkal pan starosta, samozřejmě, že k dispozici jsou tady ženy ze Sokola, který vám zajišťují občerstvení, no a mezi námi už chodí i andělé na chudák. Nepodrážejte jim prosím ty chudy, protože by to bylo nepříjemné, kdyby tady mezi nás ty andělé spadly. Tak bude nás začínat hudba
Takže se povedla jak hudba, povedlo se nám rozsvítit náš nádherný vánoční stromek, který nám tady bude zpestřovat naše večery po celou adventní dobu. No a jak jsem říkal, nebo jak už tady bylo řečeno, základní umělecká škola si pro nás připravila program. Jako první uvidíme ty úplně nejmenší. Budou to děti z PHV, připravená hudební výchova, a jim pomůžou nějaké zpěvačky ze 2. a 3. třídy. Pod vedením paní učitelky Kolářové si připravili 2 písničky, Věneček na dveře a Rolničky z Rolnínu, a my uvidíme a uslyšíme, spíš uslyšíme, až uvidíme. Anetu Blažkovou, Štěpánku Bráchovou, Jakuba Čupka, Karla Doliště, Jindřicha Kadlečka, Kadlečkovou, Rozálie Kopeckou, Rozálie Milovej, Eduarda Alexandrová, Kutová, Adela Slincová, Jona Svoboda, Lucie Vánová, Beáta Zaladová a Natálie Žítková. Takže to bude první vystoupení těch nejmenších hudebníků.